Žirkinovi tam už jeho random vlogu. Jsme na školní cestě. Klízíme odpadky. Ježiš, ty natáčíš ten random vlog. Tady koksony. Tady jsou naši spolužáci. Co? A Minecraftu. Já tady mám frajeru. Jsem jich frajer tady, já frajer. A ztratila se nám Áďa a Aneta. Áďo! Aneta! Aneta! Taky můžeme nechat uvíct. To nejde, Anety dostají 20. Jdeme domů. Louka! Mám 20 Na vojně jsou povolený ztráty 7%. Konečně máme jít hledat. Jsou tamhle. Tam už se drápeme. Peťa! Točí ještě random vlog. Jo. Tohle už tam jde tam. Pomalu žádný. To je Minecraft kluk. Minecraft kluk. Dovolenek to. Neposloucháte. Tady máme Minecraft kluka. On natáčí random vlog. Zatím čus. Takže čus lidi, tady Žirky nám vítám a z dalšího random vlogu. Moc jsme se tady neposunuli, tady koksony, tady je spolužák a tady jsem já. Ve svém uniformě a ve svých nádherných rukavičkách. Tady jdeme všichni cestou, necestou, polem, nepolem. Pivem, ne pivem. Ježurku, jdem poslední. Jo, my jdem poslední, aby jsme mohli natáčet. Běžte dál, běžte, natáčíme, běžte. Jo, Běžte. Utíkejte. fáka. Utíkejte, běžte rychle. Jdeme natáčet. Jo, jsme tady. A musím Tady stojíme Ano, a jdeme dát kešku. asi. Geocachingu. Ani jeden, ani nikdo. Tady. Nemám mobil. Jo. Jo, má svůj tradiční klobouk. Jo. A Minecraft. Smusu a Minecraft kluka. Ne, Minecraft boxu. Hej, viděl jsi včera těch 7 pádů Honzička, no to. Já jo. V Letňanech, jak tam byl šmuša. Jo. Neviděl, ale viděl jsem, jak byl na For Fans a byl tam Mad Bros, pardon. To každou chvíli děláš. Tady čekáme. Mr. Popiska. A to samé rubačka. Tady epic recording. Koksonyho kanál teďko vidíte před sebou. Na jeho hlavě. Martine, A bude i v popisu videa. Ano. Otoč na mě tu kameru. Jdeme. Bacha, holky, kežu. Jdeme poslední. Natáčíme. Geocaching. Random. Hej, chcete s námi natáčet random vlogy? Random všeobecný vlog. Jo. A pojďte na YouTube. Jo. A Na můj random, a na můj random kanál. který teď bude před ním. Takhle. Ano, nám. Ne, tam bude... Ne, když tam bude tak na mě bude, teď na mě Já teďko to vidíte budu hlavní držet. kanál. Ne, dobrý. To se vidí. Co chceš tam? Tam ten filtr, ty dědla, protože se dává tráva. Ach jo. A to si ty. Takový random vlogy. Nejdeme poslední, nebo jdeme... Geocaching jdeme hledat. Geocaching. Geocaching. Geocaching, bitches. Geocaching, bitches. Mám takový nádherný kapesníček. Drž to. Ej, to jenom je. A jo. A jeho ne. To lama. Hej, budeme vyprávět, co jsme všechno našli. Našli jsme vodku, pivo, vodku, šampáňo, vodku, Merunkovici, koberec, bundu, trenýrky. moje, zelený, Modrobílý. Modrobílý. Plus nocky. uchylátka. Ne. Jo. Ano, Free jsi celou nejvíc.
Takže my jdeme hledat a pak střihnu, takže čus. Ej, nestekejte mi ho. A do teďka. Hečky. Ještě strčíme. To bylo to. Teďka vy mě. Daj, malku. Jdeme za nohy. Pane učiteli, Tětka nevěsta. pane učiteli, jdeme, my. Budete mít první Zpátky. A to naši random vlog. se mnou čus. No tak ale ono to bude sestříhaný, nevím, prostě zdravil, že jo, to je jedno. Protože vypátně my natáčíme. Teďka jste asi viděli, jak tady ten strkal jednoho spolužáka ze zásičky stoličky. Doufám, že se to nám nějak povede. Oni tam zase jdou. To? Si sedat? Hej kluci. No jdeme. Hej kluci, pojďte, 40 kilo. Hej jo. Hej počte mě, 37 kilo. Ty máš 32 kilo. No. Ten koník. Ne, pojďte 32 kilo. Tak. Já jsem až teď natáčel. Jo, dobrý. Máte sílu? Co to je? A teď to jenom povystrčit. No, tady je na závitu. Tady to je i držený těma. Drženama. Víte? Chcete počít nůž? Jo, jasný. To je kořen, to je ten drák. Ten to přidržu. Tady je šáleček. Tady zvenku ty škytky. Můžeme... A díky nechci, to je baterátorům. Já jdu. To je asi největší úlovek tohle, tyjo. To nedáme kluci. My jsme museli kopat. No to nemá nějakou malou lopatičku. Tu polní lopatku, to by to chtělo, Jako tyjo. člověk má pocit, jako, že už jo, že už By to ale ono to bude dlouhý. Bude hodně dlouhý. Tady už to není. Tam končí, říkáš? Jo. Počkej si, že už to... Tady to může cítit. Ne, pokračuje furt dál. Pocit je, že bychom museli kopat. Necháme se tady. Tak si to vytáh, zkuste ještě jednou. Ale kluci. Ještě nahoru. No, To se do mozku. přestal jsem jim překážet a hnedka to jde, no. No. A co když jo, je to dost možný, že jo? Možná ještě pod to před kolkama. Hezký výhled. Tahali řepu Tak asi ne. zvířátka. Ale vytáhli. No, nechte to být. Ty jsi nějakou ten kabel. Hele, vytáhneme, co jde. Ostatní ještě tam nevidím. A Ty tam je skla, pane učiteli, tyjo, to nevytáhnem. pojďte, vytáhneme ještě co přijde. Vašku to nedáš. Přišli tady zase Kežrekin. Teďka pokračování random vlogů zase. Asi jste viděli videjko, jak tam vytahovali asi to, tyč ze země, ale to je buď potrubní tyč, anebo Teď od nějaký brány. jo, Spíš od brány. Spíš od brány, no. je to ten takhle. Je to takový to, no. A my tam ještě chceme teda jakože jít. Ve čtvrtek. Čtvrtek s Minecraft klukem, se mnou a tady s Kežurkem. Jo, A se mnou. Ne, ty. jsi dojíždějící, ne? Jo. Ve čtvrtek jde po těláku, ne? Co? Ne po těláku. No asi tak půl hodinku. Tak hodinku asi. No, aby se nám uspěli Musíme vlastně, aby ještě jsme... dojít na oběd. No. A musíme ještě i domů si uklidit věci a to. A vezmeme si tam motičku. No to asi a taky. Ale vezmeme si tam krumpáč, sekeru, palici, lopatu. Takže tady Kežurek ji neunese. Si kokos. My nekouříme. Já se tam mamky, že může čtyřka, tak bych tam šel s váma. Tak uvidíme.
Tak jako bude to jakože tam všechno kopem. Teďka jsme se fotili, tu fotku možná uvidíte teďko. Nebo uvidíte i na konci videa možná, když mi to dovolí všichni, tak. Jo, já ti to dovolím. Taky. Tak si vyfotíme my dvě nebo ty oni. Hej Edo, chceš být na konci videa? Jo, úplně rozmrdanej na týdě. Ne, budeš tam na ty fotce. Teďka jsme se, jo, a ještě jsem to nedopovídal. My jsme se fotili. Já jsem tam nastavil samospuš na ten foťák. Pak se tam běžel jakože ze strany a ono tam bylo takový jakože plot, drátěnka. A ono to tam bylo to, neuvidíte to, nejde vidět. A teďka mám poškrábaný koleno a bolí mě jak svin. Teďka jdeme do kupečku. Teďka jdeme do kupečka a jdeme do školy. Ach jo. Máme nějakou mediální výchovu, budeme 2 hodiny dřepět to. Multimediální učebně, že jo? Multimediálce. A řekni na konci, až dají like. To říkám každém videu. Like, Ale já to- odběr a pro mě taky odběr a like. Ne, já tam dávám ještě fotku nakonec, aby jakože na Facebook, Twitter, stránky a na vaše ty Twittery. O Twittery, YouTube. Ano, nie bátar altan tulga. Nemá bátar, ale ten co je Edo? Ne, co je? Edo. Ne, co? Přesně, pojď, dělej. A nebo Podlezeme teď. Ty kráso. To klouže. Kažur. Tak očekáme. Sprint bez hřiště. I'm sexy and I know it. Hej, mám to zaznamenaný. Minecraft kluk. Honí Vaška. Hej, Minecraft, kluku, nech toho. To. A vy těží vaše. Pojďme načíst furt v sebe, půjčme to. Ale ještě ale Láďo, nevíš, jak někdy dát odkaz na výběr do videa. Ne, my špinavý boty. Já mám akorát v rohu, v pravém rohu. Počkej. Já mám akorát v pravém rohu na odběr, tak tam klikněte. To jsem. Mám jenom jednoho odběratele. To je koksoný. Já mám 8. 10. 8. Teďka jsem se tam díval v sobotu nebo v neděli a měl jsem tam 10. Very good. Very good seer. Já 10. Já udělám nějaký special na 20 odběratelů. Já to chci točit. Ne, dej mi to, je to můj foťák. Dejte prosím like. A odběr. A sdílení a koment. A pokud kdyby se vám video nelíbilo, Ale to nedávejte, dejte ho koksonimu akorát. ne, A zrušte odběr. dejte ho těm Kučinovi. Ano, dejte ho. Stávka už bude jenom 3 minuty. No. No, takže zatím. Čus. Tady máte ještě naši školu. Škola. Čus. Dejte odběr, like a bla, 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 čus.